Dneska ráno, dámy a pánové, dnes je pondělí 12. září a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou po těch třech týdnech, kdy akcie klesaly, týden, kdy akcie dokázaly se trošku asi zvednout. Ten růst byl docela pěkný. V Americe Nasdaq nějaký 2,7% přidal, S&P nějak 2,5%, Dow Jones 1,5%. A ona je to teda pětidenní změna, takže to je de facto, ale od před od to před minulého pátku, protože v pondělí byly trhy kvůli Americe, kvůli zpátku v Americe uzavřeny, ale to je jedno, prostě pětidenní změna je, je, je pozitivní. V, v, pátek nám ty tady taky docela pěkně rostly, na znak nějaké 2% a S&P 1,5% a procento. s tím, že v zelených číslech byly pěkně i ty evropské indexy v pátek, i když ta jejich pětidenní změna, ten pětidenní růst, nebyl tak velký, tady jsme se plus minus vešli do jednoho procenta. Když se podíváme na ty, za ten sektor, sektorový, vývoj v Americe, tak za těch pět obchodních sáncí se docela dařilo sektoru eh, discretionary, který rostl o nějaký 4,5% v tom discretionary, tam máme společnosti jako třeba Amazon, Tesla, Walmart, McDonald a, a tyhle ty, tenhle ten typ jdem. No a potom ještě docela i energie, eh, hodně se zvednuly, teda energie, pardon, materials, Hodně se zvedly společnosti, jako byl třeba Freeport McMoran, který přidal, mám pocit, v tom minulém týdnu za 13%. Takže těmhle se taky docela dařilo, jinak zbytek se tak nějak plácal kolem těch 2% plus minus. A spíš lehce plusu, jediné co klesalo, tak to byly, co to bylo, Staples. Um, takže v tomto ohledu teda ten minulý týden docela, docela zajímavý. Um, ten, ten týden byl zajímavý taky tím, že Vlastně ty akce nám rostly navzdory tomu zasedání ECB a všem těm signálům těch ostatních centrálních bankéřů, že to zvyšování sazeb bude pokračovat. ECB zvýšila sazby o 75 bazických bodů a v podstatě si nechává dveře otevřené stále k dalším poměrně výrazným hajkům. FED sice nezasedal, ale tam bylo zase spousta vyjádření představitelů americké centrální banky, kteří mluvili jak hodně, řekl bych, je tónu. I teď přes víkend ještě byly další. Takže za Fedu máme e, příští středu a tam to vypadá, že ta šance na to, 70, na, na to zvýšení se o 75 bazických bodů je více než 90%. Takže tady poměrně jasné signály z těch centrálních bank, které dokonce i vedly k tomu, že ty výnosy nám e, trošku stouply, ale e, přesto všechno e, ty trhy v, v tom minulém týdnu dokázaly e, tohoto nějakým způsobem ignorovat, vyfiltrovat. Potom tři týdenní tři výprodej, tak zahájili nějakou cestu zpátky nahoru. A ty desetileté splatnosti v Americe jsou nějak 3,3%, a dvouleté splatnosti nějak, no, už je to dost, je to 2,56%, to nám docela vyrostlo ještě. Přesto ale trhy tohle nesou docela v pohodě, což je zajímavé, uvidíme, jak dlouho to vydrží. Pokud by ty výnosy dál stoupaly, tak bych se trošku obával toho, že ten upside tam není moc velký. Takže výnosy taky centrální banky je velmi důležitá věc z toho minulého týdne. Jinak samozřejmě dál se řeší ta evropská energetická krize. V pátek se konala schůzka ministrů energetiky Evropské unie a myslím, že to bylo v Bruselu nakonec, si to je původně spokojilo, že to mohlo být v Praze, ale bylo to podle mě v Bruselu. A, no a na té schůzi minulý pátek se dohodli na plánu zastropovat ceny energií pro všechny, kdo nevyrábí elektřinu z plynu, všechny výrobce, kteří nevyrábí elektřinu z plynu, což je už, to jsme tady řešili dřív, ten plán už se to nějak jako nad tím diskutovalo, takže zdá se, že na tím je dohoda v rámci EU. Zároveň si chtějí také sáhnout na část těch zisků, které už producenti elektřiny vydělali do posud díky těm vyšším cenám. I když samozřejmě v... někdo říká, že to ještě nenaběhlo, ale Evropští politici si myslí jinak. Ten cenový strop by měl být zhruba kolem 200 euro za megawatt hodinu. Dál pak chtějí přijít s nějakým plánem pro omezení spotřeby elektřiny během špiček, aby došlo k celkovému vyhlazení té spotřeby. A taky ještě chtějí tu spotřebu, z zavést nějaké opatření, které by tu spotřebu měly snížit zhruba o nějaký 10%. Takže tohle byl ten výstup. Řešila se tam ještě možnost zastropování cen ruského plynu, ale na tom, schoda, na tom schoda nepanuje. Takže tohle je taky téma, ty ceny energie v Evropě, jak klesly k těm 500 euro, euro za megawatt hodinu a tak dále, tak se tam tak nějak drží, takže navzdory tomu odpojení ruského plynu, navzdory všem těm eskalacím, Ukrajina, Rusko, tak zatím tam... Zatím ceny, ceny evropského plynu docela drží, elektřiny samozřejmě docela jsou vysoko, vysoko nad tím grobněm, kde byli před covidem. Potom ještě, tohle to bylo docela zajímavé, republikáni včele s Markem Rubiem v pátek varovali Apple, že jestli bude ve svých telefonech používat paměti od čínské společnosti Yangtze Memory Technologies, tak bude čelit takovému vládnímu tlaku, jaký ještě doposud nepoznal. Rubio dokonce řekl, že si Apple, Apple hraje s ohněm, uh, protože jankce uh, je bezpečnostní riziko, uh, samozřejmě velké vazby na CCP, údajně pomáhají nějak uh, Huawei obcházet ty, uh, ty sankce a tak dále, takže, takže Apple dostal trošku přes prsty. Apple k tomu uvedl, že uh, o jankce jako o dodavatelů uvažuje, ale jenom pro telefony prodávané v Číně, takže celkově je docela zajímavá situace. Ono se tak občas jako objevuje tyhle, ty, lety ty lety vykřičníky u Apple a Číny. Jakkoliv je Apple skvělá společnost, tak ta jeho závislost na Číně, odkud mu teče skoro 20% tržeb a spousta samozřejmě dodávek pro, pro tu helodroniku, tak je podle mého názoru achilová pata Apple. A budou-li se nějak dál vyhrocovat ty vztahy mezi USA a Čínou, tak je to Takový zajímavý problém, který v podstatě nikdo z té velké pětky nebo kolikátky technologické v Americe nemá, jo. Microsoft se se to moc neřeší, Facebook vůbec, ten tam není, Google taky, Amazon taky nic, takže Apple je na tohle téma, řekl bych, nejvíce citlivý z těch z těch největších společností technologických. Takže tohle jsem chtěl ještě zmínit, no a potom samozřejmě a přes víkend uh, jste určitě všichni zaregistrovali ty zprávy uh, uh, skvělé z Ukrajiny, která zase totálně rozložila tu ruskou obranu na východě země a dál postupuje v zabírání uh, dříve okupované území, už, už údajně mají nějakých 3000 km čtverečních, což je uh, taková volatilní situace, protože samozřejmě uh, uvidíme, jakým způsobem na to Rusko bude odpovídat a jestli tyhle ty věci nějakým způsobem následně v těch nadcházících dnech neprotečou do těch finančních trhů, uvidíme, jestli ten nebudou nějaký prostě vlastně, zprávy, které by mohly ten sentiment na finančních tezích ovlivnit. Zatím bych řekl, že, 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 se tak neděje, ale, ale to není může být. Takže tohle jsem chtěl tak jednou zmínit ještě k tomu minulému týdnu. Když se budeme bavit o tom nadcházejícím týdnu, tak z makra, co tam máme? HDPčko z Británie dnes ráno, zítra CPI, no CPI z Ameriky bude určitě klíčové, to bude velmi důležitý fundament, tak tomu se vrátíme zítra ráno. Na tohle velký pozor, ve středu si jako z Británie, pije jako z Ameriky, nějaké data z trhu z práce v Austrálii, pak tam máme malou obchodní tržby, Empire State Manufacturing Index, Philip Index, který bude ve čtvrtek zveřejněný. A v pátek ještě americká spotřebitelská důvěra, takže samozřejmě tenhle ten týden z toho makra bude hlavně o té americké inflaci, která teda nás čeká během zítřka. No a pojďme se podívat ještě na FX. V tom minulém týdnu i potom tom zasedání ECB se docela teda dařilo v evropské měně, která nějak bůvěk jak neroste, ale vrátila se aspoň na tu paritu. Takže euro tady se docela drží, i ten růst výnosů v Evropě mu pravděpodobně trošku pomáhá, Právě v reakci na to, na to docela je třeba zasedání Evropské centrální banky. Libra taky o něco silnější. K koncem týdne většina těch měn dokázala se trošku zvednout na pádu s americkým dolarem, ale dolar pořád zůstává velmi silný jinak. Japonec, tam už byly nějaké slovní intervence ze strany politiků a centrálních bankéřů, takže japonská měna taky trošku zpevňovala, ale taky stále velmi slabá oproti tomu, kde jsme byli ještě třeba před pár měsíci. Kanadián. V podstatě ten, asi ten, ten docela hezky, na s americkým dolarem a společně s tím se dařilo docela i Australanům a Novozelandianům, jakožto těm rizikovějším měnám. Kačka nám taky trošku zpevňovala nějaký 24,30. Zlato 17 dolarů za unci, tady nic nového pod sluncem, stříbro zpátky nad 18 dolary, nebo už se blíží 19 skoro. A ropa stále poměrně slavá, potom propadu už na 82, momentálně na 85 dolarech za barel. No a tohle máme teda ten, ten ty indexy, vidíme teda ten, ten, tu korekci tady těch tří týdenních výprodejů. A tak teďka nám nějakým způsobem S&P roste zpátky na 4000 dolarů, tak vidíme jak dlouho to vydrží to Byla třeba právě v prostředí těch zvyšujících se sazeb a hlavně a ta inflace, pokud by řekněme zase nějak jako nepříjemně překvapila v Americe, tak to by mohlo být docela velký problém pro, pro akcie. Tohle je DAX, Bitcoin nějaký 21 700, Ethereum 1700 dolarů, tam taky ten risk on byl vidět na, těch, na tom kryptu. Uh, na zemní plyn v Americe 8 dolarů a pšenice nám uh, zůstává v někde mezi těmi 8 9 dolary za bušel. Tak jo, uh, ode mě je to teda všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Uh, ta, ta moje poznámka uh, z minulého videa o Heroes uh, Might ten Magic trojice. Vidím, že mezi váma se docela ujela, tak uh, to jsem rád. <laughs> Já jsem si tady včera tak pročítal ty vaše příspěvky o tom Heroes. Včera večer uh, před spaním jsem si pročítal ty příspěvky a ještě jsem si tak jako pustil uh, nějaký gameplay na YouTube A je to až neuvěřitelné, jaký flashback do dětství mi to hodilo. <laughs> Už jenom ta hudba z té hry, kterou jsem neslyšel třeba 25 let, uh, tak je docela vtipné, tady to je dopsal i z vás. Tady, e, tady Tomáš. Je, je, je jednom všem děláme a odkud jsme, jakmile se jedná o hry, tak jsme zpět ve společné, tak jsme zpět společně v lavicích. To je úplná pravda, Tomáši. E, je docela vtipné, že pokud e, jsme zhruba stejně staří, tak přestože se neznáme, tak jsme v podstatě všichni hráli úplně stejné hry. A, a, máme stejné emoce a vlastně nás to docela dost spojuje. Jo. To je něco jak hudba, ty hry. No, to je úžasné. <laughs> takže jo, tohle mu udělalo radost docela, že, že, že se vás tolik ozvalo. A... a mám pocit, že všichni tady píšete o tom, takže je to nějaký dotaz, jestli mi tam něco bylo. A tady. Ahoj, umíte poradit nějakou knihu či jiný zdroj, kde se dozvím základy o financích? nezaměřenou na investování či trading, ale tak obecně úplné základy jako dopad inflace, deflace, vliv národních bank či Fedu, něco, co mi odpoví na takové otázky, co přesně znamená zvýšení rukových sazeb nebo XY, o XY bodu, proč na základě této změny k akci posilí o X procent, tedy něco jako vliv fundamentu na trhy, asi se neumím jednoduše vyjádřit. No, Branislav, já, umíte, na tohle se ptá spousta lidí, kteří s tím začínají. A já ani nevím, co mám říct, protože žádná taková kniha, nebo já žádná taková kniha nevím. Jo. A nej... ono jako, když vám někdo říká, jakým způsobem reagují trhy a napíše o tom knihu na zvýšování sazeb a tak dále, tak pravděpodobně uh, ta kniha za nic stát nebude. Jo. Protože ono se to prostě nedá takhle ozobecnit. A to pochopíte, jak u toho budete fakt trošku díl sedět. Jo. Uh, samozřejmě ty sazby, úrokové sazby mají vliv, centrální banky mají vliv, ale uh, tam jako žádná kauzalita nefunguje prostě, jo. Já si pamatuju no, moc krát, kdy akcie v reakci na zvýšení se rostly, a kdy klesaly, no. A kdy bondy taky dostly a klesaly, tam vlastně to je tak strašně jako, tak, jako um, to jsou také strašné nuance jo, v, tomhle, těch reakcích, že na to se podle mého názoru jako dost dobře knížka napsat nedá. Já si vůbec nedokážu představit, že by něco takového se, něco takového by se někdy měl někdo pokusit vůbec. Jako. Možná něco takového je, když tak do doporučte, ale Uh, upřímně, já bych to ani číst nechtěl, protože prostě tohle se nedá snadno vysvětlit. Takže já já nevím, já, já pro vás nic nemám, žádnou, žádnou radu, jakou knížku si přečíst, ale skoro vám jako garantuju, že když se tomu fakt jako budete věnovat, tak vám to časem tak nějak jako začne docházet. Jo? Ale opravdu to chce věnovat tomu čas a spoustu hodinců toho trhu prosedět a jakmile už to bude vaše, já nevím kolikáte zasadní centrální banky, tak už vám to tak jako bude docela jasné, jo? Ale, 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 že bych měl nějakou knížku pro vás, to bohužel fakt nemám. Tak, Brněnka na Pražské burze. jo jo, tohle, tohle je dobrý téma. Tak máme ještě Heroesy. Uh, DocuScience se daří, OK, čistě hypoteticky, co je pro Elona výhodnější, jít na burzu se Starlinkem nebo ho koupit Tesla? Uh, nevím, myslím, že asi určitě bude chtít dělat IPO, než aby to kupoval Tesla, uh, proč by to kupoval za své vlastní peníze, že jo? Takže dnes tady moc dotazů nemám, dnes to bylo všechno o Hirosech tady od vás, uh, ale mám tady pár dotazů, uh, Děřinku. Já jsem tady pár dotazů, možná mi to dotazy. Jo. Tak jdeme na ně. Mám tady strašně dlouhý příspěvek k Open dooru od Marka, ale on to prozíravě rozdělil do dvou částí, s tím, že ta druhá část je jenom pro někoho, pokud si to bude chtít přečíst, takže já přečtu tu první a tu druhou vám potom jenom ukážu. Tak pěkné ráno všem, Myslím si vědom, že toto celé nebudete číst ve videu, tudíž jestli vás můžu poprosit přečíst ten první část, kde je pouze krátké představení firmy a zbylý text, jestli můžete jenom prosím ukázat divákům, ať si můžu případně posunout a přečíst. Jasně, to je dobrý nápad, Marku. Já jsem si ho přečetl, díky moc za něj, že se k tomu vrátíme snad. A zajímavý. Tak ale jdeme na ten na to představení. Jde o společnost Open Door, jelikož ji už nějaký rok sleduji a přijde mi osobně velmi zajímavá, a i když je to velmi riziková investice. Aktuální situace s v Americe není úplně optimální, ale přesto si myslím, že tato společnost může z toho všeho vzejít jako vítěz. Pro rychlé přiblížení divákům, kteří, kteří se o tuto společnost vůbec nezajímají, nebo kteří, kteří vůbec neznají, Open Door je tvůrcem kategorie iBuying, což je digitální nákup a prodej rezidenčních nemovitostí. Open Door je vedená vizionářským spoluzakladatelem a generálním ředitelem Erikem Wu, který má za cíl nahradit tradiční bolestivý proces nákupu prodeje domů digitálním zážitkem, který je rychlý, jistý a jednoduchý, včetně nabídky doplňkových služeb, jako je hypotéka nebo vlastnictví a úschova. V aplikaci nebo na webu Open Door mohou majitelé domů prodávat své nemovitosti společně s Open Door za transparentní poplatek ve výši 5% a z prodejní ceny a 1% z nákladů na uzavření. Vzhledem k tomu, že realitní kancelář Realitní kanceláře tradičně účtují 6% provize plus náklady na uzavření, tak 5% ze strany Open Door je velkorysá nabídka. Ale pochopitelně tyto poplatky lze jednoduše měnit v závislosti na trhu a na tom, jaký jejich model bude fungovat. Takže si můžou hrát jednoduše s provizí, kdy se snaží dosáhnout nejnižší hodnoty, jelikož i podle toho se rozhoduje pochopitelně mnoho prodávajících. I když iBank je neskutečně těžké prostředí, tak si myslím, že dnešní generace nebude chtít chodit osobně na prohlídky, kterým zaprvé nebude vůbec rozumět po technické stránce. A stav nemovitosti, a za druhé, a vyrůstají již v době internetu, kdy i založení bankovního účtu radši řeší z domu než v bance. Tudíž potenciál tohoto odvětví je podle mě obrovský, stejně jako Uber změnil opravu po městě, tak obnor je schopná změnit jedno z nejstarších odvětví na planetě. Děkuji. Toto je konec té první části. A jestli se podíváte do Bloombergu na, term, na, na data, jasně. Tak. Marku, díky. Já jsem si teda říkám, přijde to druhou část. Já Open Door znám, jenom tak, že vím, co dělají. Nikdy jsem se úplně o ně moc do nezajímal, protože upřímně mě ten business model, já tomu moc nevěřím, jo. Ale ten váš příspěvek mě jako donutil trošku. Já to ještě tady ukážu, co jste, co jste, teda psal, aby kdyby ostatní si to chtěli přečíst, takže to je, tohle je ta druhá část. Takže to již to tak stopněte. Tady jdeme ještě ještě trošku níž. Jestli to taky stopněte případně. Tady si to taky můžete stopnout, to je dlouhé. <laughs> Tohle je bez ještě nejdelší příspěvek ever, co tady byl. Tady máme něco k ziskovosti a pokles trhu. A tady jsme se teda tady dostali konečně konec. Tak já jsem si to teda přečetl, ten váš mě donutil trošku nad tím jako se zamyslet. Proč to moc jsem nikdy nevěřil, protože Uber je hezká věc. Samozřejmě, nakupování přes internetu různých věcí, to je fajn všechno. Ale přece jenom se domnívám, že Dům je přece trošku jiná položka, než cokoliv jiného. Pro spoustu lidí je to největší investiční rozhodnutí v životě a myslím si, že si ho velmi rádi před tím, než se ho koupí půjdou prohlídnout, nebo drtivá většina lidí, no. Takže si nemyslím, že tohle je nějaký revoluční, že tohle je nějaká revoluční služba, no. a Druhá věc, co mě trošku překvapuje, tady píšete o těch, o těch poplacích, těch 5 že si účtujete a tak dále, potom ještě nějaké procento z nákladů. To mi přijde jako vysoký, docela dost vysoký poplatek, nevěřím tomu, že tohle je standard v tom odvětví, ale když tak mě prosím vás někdo opravte, jo? Jestli je tady, že já samozřejmě jako, kupoval jsem pár bytů, prostě prodával taky třeba, ale, ale uh, mám za to, že ty, že ty poplatky jsou nižší, uh, typnul bych si kolem 2%, možná se dá dostat i níž. A je tady někdo, jestli je tady někdo, kdo je z, určitě tady někdo poslouchá, někdo kdo je z oboru, tak kdyby se tomu třeba mohl něco napsat, jak je, jaký běžný třeba take rate u těch, u těch nemovitostí je v Česku, nebo třeba ve světě, pokud s tím máte jinou zkušenost, tak když tak dejte vědět, to mě docela zajímalo. ale já se domnívám, že to nižší. Ale zase, a teď budu přecházet k tomu, co si myslím, že tam jako má podle mě nějaký potenciál. To, že oni mají 5%, já jim to i docela věřím, jo, ale to by znamenalo, že že se zaměřují na trošku jako jiné nemovitosti, a teď samozřejmě, kde oni můžou mít ten edge, je v tom, že oni vlastně ty nemovitosti jsou ochotní hnedka od vás vykoupit, jo. a to je sama o samozřejmě docela zimová služba, jo, protože samozřejmě jo, spousta lidí je, je, chce, ty, chce ty peníze hned, protože na něco potřebuje, jo. a tady už si můžete říct o nějaký, vyšší, o nějaký vyšší poplatek, a tady může být nějaká zimová služba, Protože vidíme to asi všude, asi ve městě. Občas vidíte někdy nějaký na sloupu nějakou cedulku napsanou: jo. vykoupíme okamžitě váš byt, bla bla bla. Prostě, jo. Jo. To, je, to, je, to je ta služba, kterou oni v podstatě nabízejí, a to může mít nějakou, nějakou životaschopnost. A může to být nějaký agregát, agregátor všech tady těch jako lidí, kteří budou chtít třeba ten svůj byt rychle prodat. A pak může být nějakou pěknou slevu, je tam nějakou opravu a pak to proje zpátky někomu, kdo to od nich koupí. Jo. Ta, ta, strana nákupu tam mi přijde docela v pohodě, jo, že někdy lidi potřebují peníze, tak to oni rychle vykoupíme, ale pak je tady ta strana toho prodeje, a tam vlastně to funguje jak, tam už ty lidi si to potom přijdou, ale prohlédnout, že jo, takže oni tam asi musí nabídnout nějakou službu k tomu, ne? nebo uh, myslím, že když budou chtět lidi nakupovat, nebo teď úplně tam, teď přiznám si, že úplně se nejsem jistý, jestli teda, jako když to prodávají ty byty, tak ty lidi uh, tam mají možnost se podívat, nebo nemají, to teď nevím, to teď nevím, tak to uh, si nejsem úplně jistý, jak to funguje. Ale minimálně na té straně, na té straně nabídky, respektive toho, té poptávky po těch bytech, tam může být nějaký edge, ale že mi to přišla jako nějaká úplně jako revoluční služba, nevím. Jo. Takže to je jenom můj taková, taková moje myšlenka k tomu. Um, je to, je to zajímavý produkt, ale že by to bylo nějak jako super revoluční, jsem trošku skeptický, ale třeba mě, třeba, mě, třeba mě překvapí a, a změním na to názor. Když se podívám na ty čísla, tak uh, oni samozřejmě říkáme mají trošku asi problémy, protože ty ceny novitostí uh, začínají klesat a oni mají něco v těch, uh, v těch, jestli mají nějaký zásoby, nebo něco se nakoupili, plus do toho ještě uh, ta potávka taky asi není tak vysoká, jak byla v tom minulém roce, takže oni měli za sebou asi fantastický rok, kdy teda rostly jako velmi pěkně, no tady jsou to jsou neuvěřitelné čísla z toho růstu, co tady měli, nějakých 4 miliard klesly na 2 miliard, na 2 miliard, teďka jsou na 15, ale to je samozřejmě otázka, jak, jak, no tady zase Bloomberg počítá s tím, že už to tak bude pořád, ale tady bych byl trošku možná skeptický, ale tak uvidíme. Docela vtipné, že přestože mají 15 miliard revenues, tak jsou pořád ve ztrátě. marže jsou tady teda jako super slim, v podstatě jsou negativní, ale, ale i kdyby byly potom v zisku, tak ty marže byly potom stejně i tak jako velmi nízké. Tohle je taky jo, jako trošku riziko, máte tam strašně nízké marže, do toho vám začne trošku klesat trh a chytne, chytne vás ten trh v situaci, kdy máte nějaké inventory z těch nemovitostí a najednou jste v pitli. Jo. Takže tohle je docela riziková věc. Osím, že trh klesá třeba jednou za 10 let, takže OK, jo, to můžu mít třeba smůlu v tom, že je to zrovna teďka chytlo, když předtím zase měli v čestí v tom, že ten trh byl strašně jako red hot, takže, no ale um, nevím. Nevím, moc se mi to, ten business model nezamlouvá, musím říct. Um, je to všechno na dluh, předpokládám, ty, ty, ty nemovitosti kupujou, tam nebude nějaký jejich vlastní kapitál. Schválně, jo. Pojďme se podívat, jaký mají jaký mají, mají ty jejich dluhopisy výnos, jak to financují. A... Počkejte, tohle chci. A co je tohle za, za dluhopis? To má jak splatnost 2026. No, a tam mají, tam mají výnos nějaký 10%. Jo samozřejmě teď je ten výnos vysoký, protože ta firma je trošku v problémech, ale jako financovat to, ten nákup těch nemovitostí, to se dost dobře nedá, jo, tak, takovým, takovým Když jste nějaká blbost, ten nějaký minus 5. Proč mi to neukazuje ty ostatní emise? No, to je jedno. OK, tady máme, tady máme nějaké jich emise. Tak schválně, jo. No všechno se to prodává jako hluboko pod parem. Tady máme třeba nějaký dluhopis. A ten nějaký Open Text Corp. Hmm, OK, nevím co to je, to je možná nějaká jiná firma, nevím. Beru zpět s tím, s tím dluhopisem. No to je jedno. Každopádně, financuje to všechno na dluh. Uh, jo, tam je o to, jak rychle ty nemovitosti jsou schopni protočit. Teďka mám pocit, že tam ještě dělají nějaké renovace, tak si možná ještě mají nějaké náklady. Nevím. Z těch čísel moc toho nevyčteme. Ten, ten, růst toho top top line je super, ale v podstatě jsou pořád ve ztrátě. Um, zajímavá myšlenka, ale, ale, ale nevím, bude se mi to moc to Tak jo, jdeme dál. Tak, dobrý den, Jaroslavé, mám dodatek ke sňatku Mercedes-Benz a Rivian. Možné cílové země, jejich investice již byly konkretizovány, bude to Rumunsko, Polsko či Maďarsko. V posledních letech se již stalo pravidlem, že když velké světové firmy směřují svou investič, investici do regionu střední a východní Evropy, ČR a Slovensko jsou opomenuty, zvláště tedy ČR je mimo hru. A baterkárna Volkswagen zde zjevně taky nebude postavena. OK, díky Honze za, za doplnění. A to je teda ještě k tomu Rivianu. A uh, jdeme dál. Tady máme co docela zajímavý, zajímavý příspěvek. Uh, dobrý den, Jardo. Snažím se uh, pozerať každý díl ranního komentára vďaka za skvělou prácu. Myslím si, že počet diváků a posluchačů se postupně rozrůstá A k prodejné diskuzi, k poslední diskuzi ASML a KLAC uh, bych sem rád přispěl pár poznámkami. Je to ale i s obrázkami, tak jsem to musel dát do do souboru z do, Doc. OK, tak se pojďme podívat. Tak, dobrý den. V posledních dnech raných komentářích na žádost posluchačů jste se vyjadřovali k firmám SML a KLAC, které patří k cyklickým firmám jako celý semiconductor sektor. Tento fakt hádám nikdo nespochybňuje, ale vrtalo mi v hlavě, jako se zákazníci těchto firm vypořádají se servisem. Této technologické systémy jsou na tak vysoké úrovni, že vyžadují speciální čisté prostory, pravidelnou kontrolu parametrů, a profilaktický servis, to musí být tež slušný a standard stabilní business. Když jsem si nebyl jistý, jak to v současnosti v těchto dvou firmách funguje, napísal jsem jim pár otázek na tuto tému a z Asmlu přišla odpověď. The uh, Dušan, uh, the semiconductors has been a cyclical market in the past and three remains the remains period of investments and digesting, digesting the investments. Over the years, the end markets expanded from desktop to mobile era. And what you see now is that there is even broader expansion of end markets. Yes, So there is less dependency on single market. Also, has there been a consolidation of customers? Yes, that have a more rational investment strategy. Also, a similar installed base management revenue stream has been increased from 15% to 25% last year, jasně. OK. A, tak to jste, dobré, že jste napsal, že vám odpověděli. A, jsem rád, že jsem potvrdil moje úvahy a nasměřoval mě na jejich installed-based management. A Je to celoživotná starostlivost o dodávané zařízení z roku 2021, přinesla 5 miliard. A, věřím, že tato strategie částečně vyhlazuje vplyv cyklu v biznise, a i keď uh, nesníží dodatky, do, dosledky rozšíření embarga z EUV a i na DUV do Číny. V nejnovších materiálech už počítají s důsledky ruské agrese na Ukrajině, ale těž z US finančně injekce uh, do semiconductor industry a s novými výrobními kapacitami Intel uh, a dalších. ASML má už objednávkami pokrytý celý budoucí rok 2023 a pravděpodobně i delší období. Dalo by se k tomu napsat vela, ale ASML má na svých stránkách určených investorům velmi dobré edukační materiály. Minimálně tento jeden si už určitě pozřetě. Jasně, tu aspoň pár obrázků. Tady máme něco tak je install base revenue a services and upgrades extend value and life of tool, jasně tady máme teda to DUV jo, service revenue, system revenue, jasně tak ještě několik poznámek, je zajímavé, že ASML má v sortimentě i inspekčné systémy, oblast po sebe KLAC ASML prodává i použité repasované litografické systémy tyto litografické systémy jsou úzkým, jsou úzkým hrdlom vo výrobě pro, v pro, výrobnom procese a každý výrobce polovodičů má pravděpodobně víc jako jeden, jeden systém. Nemůžu si dovolit případně poruchy zastavit celou výrobu. k lifetime servisu předpokládám, že životnost systému nepřekročí 10 roků a Semol má instal, instalovaný 4000 systémů po celém světě. tak by plat chtěla moja spekulace o životnosti 10 roků, museli by vyrobit 400 kusů ročně jen pro obnovu existujícího stavu. Ok, na závěr přidávám ještě dva obrázky z této prezentace, jasně. Jak mi přijde odpověď z KLC, tak ji pošlem, jak bude o to zájem. Jo, klidně pošlete, dušané, jenom když tak poprosím, tam mi to hoďte příště do, do češtiny přes nějaký translátor, myslím to trošku líp čte, ten, ten servis revenue je samozřejmě velmi důležitá část toho celkového revenue. Jenom teda na jednu věc, co jsem narazil u toho KLAC, co mě trošku překvapilo, je, že jestli jsem to pochopil správně, tak oni vlastně v těch, oni když prodávají tu nějakou mašinu, tak oni k tomu prodávají i nějakou, já nevím, jestli to je běžná praxe, nebo jestli to tak dělají jenom oni, jo. ale oni k tomu prodávají i nějakou tu nevím, uh, jak se to varanty, varanty, uh, to, bylo, to je české slovo, uh, záruku, jo, a oni vlastně už tu záruku účtujou při, to, při tom prodeji uh, v těch službách. Jo? Takže jim vlastně ty služby během toho, když, když jsou v tom té fázi, když prodávají strašně moc těch mašin, tak jim vlastně jako výrazně rostou ty služby, jo, ale to protože už je tam jako zaúčtovaná ta, ta záruka, jo, Tyka... já přesně nevím, jestli, nevím, jak jsem to sama nevyčetl, jo, ale, ale trošku mi tam, tožku ten růst těch, těch, těch servisů je jakoby vyšší v tom momentě, kdy prodávají spoustu těch mašin, jo, potom, podle mého názoru, to tempo růstu, jak, jakmile jako zpomalí i to tempo růstu, to pro, prodeje těch mašin, tak jako výrazně klesnou i ty, i ty služby, jo? Jestli mi rozumíte, jak to myslím, já jsem to asi neřekl úplně správně. Jo. No, každopádně to je jedno. Jo. Je fakt, že tohle je jako velká část těch revenues, je to nějakých, to mám pocit, u spousty těch firm je to 30%. Pro, u toho KLC to bylo, myslím, nějakých 20%. U toho Asomolo, schválně, co tady máme, kolik to je. To je samozřejmě super, super revenue stream, jo, ale pořád narážíme na ten jeden zásadní problém, a to je ten, že pokud dojde ke zpomalení toho cyklu prodeje těch mašin, tak ty služby to nezachrání. Vlastně jako, Asimová to má v podstatě podobně, jo? ty služby jsou nějaký 23%, 76% je, 76 je, a, jsou, jsou ty, jsou, je pro je pro těch mašin. Jo? Takže jo, tohle je super všechno, ty služby a tohle určitě bude dlouhou dobu fungovat jako moc pěkný zdroj příjmů, ale i tak jo, pořád se bavíme o tom, co bude za, ten, za ty dva roky uh, s, tím, s těma kapexy. No, já nepochybuji o tom vůbec, nepochybuji o tom, že tyhle ty firmy budou dál fungovat, velmi prosperovat dobu dlouhodobě. Jo, jenom... Si nejsem jistý tím, jestli tady ten cyklus uh, po tom obrovském boomu toho spendu na ty kapexy, jestli tady je, nebo ty firmy jsou pořád necyklické. Já, já prostě nevím. Já bych řekl, že tady nějaký cyklus začal. Nebo že, že jsme na nějakém prostě vrcholu ně, něčeho, možná to není tak, určitě to není tak cyklické jako ostatní firmy v tom semikonu, jak třeba Micron a tak dále, o tom v žádném případě, jo. Ale, tak bych se prostě bál toho, jakmile začnou ty ty, ty, ty kapexy zpomalovat. A co jsem viděl třeba u toho KLC, tak to je to, že oni sice mají velký backlog, ale ty firmy, co u nich mají ty objednávky, tak ty objednávky můžou zrušit. Takže jo, nevím, třeba něco takového se taky do tam může stát, že, že, část těch, toho backlogu jo, kle, bude klesat, protože třeba bude nevím, nějaký problém, vlastně prostě nějaká recese, nevím. Jo. Uh, takže pořád systém, uh, si stavím, zatím, že to jsou skvělé firmy, jenom prostě já osobně mám trošku obavy uh, z té cykličnosti, jestli tady nějaká bude, ale třeba nebude, třeba jsem úplně mimo, třeba tohle je super příležitost, nevím, jenom prostě já to vlastně moc nerozumím, takže se jsem do opatrný. no. Každopádně díky za super, uh, super příspěvek a k těm službám, to určitě potřeba zmínit. Tak a poslední věc, Intuitive Surgical, tady máme. Dobrý den, dnes bych vám chtěl představit firmu Intuitive Surgical, předem se omlouvám za dlouhou zprávu, jedná se o společnost, která je lídrem v oblasti minimálně invazivních, v oblasti minimálně invazivních chirurgických operací, prováděné vzdáleně ovládaným robotem. Na první policii něco takového těžko představit, ale napíši pár slov o procesu. Jedná se o operaci, kde hlavní chirurg sedí u konzole s obrazovkou a zápěstí, zápěstními joysticky a vzdáleně řídí až 4 ra, rameného robota, kterému stačí při vniknutí do těla pouhých 12 mm široký otvor. Chirurg má přesně informace pomocí kamer s vysokým rozlišením a zvukovým doprovodem. Výhody pro chirurga spočívají v možnosti měnit pohled a funkce kamer. 4 versus 2 končetiny, ramena robota odstraňují třes rukou, u konzole sedí a nemusí stát a mnoho dalších. Výhody pro pacienta jsou menší pooperační bolesti, minimální jizvy, rychlá rekonvalescence. Nyní bych vám rád řekl, proč je v mých očích tato firma skvělou investicí. Jedná se o firmu, která má 85, 80% podíl na MIS trhu, to, je teda ten, to jsou teda tyhle typy operací. A to s obrovským náskokem, jejich hlavní produkt je DaVinci systém robot, který se pohybuje od půl až dvou a půl milionů dolarů. Obvykle tímto nákupem nemocnice uzavírají roční servisní poplatek za 80 až 190 tisíc USD. A teď to nejlepší, 75% tržeb tvoří recording revenue v podobě nástrojů a příslušenství. Za jeden provedený zákrok vydělá firma 600 až 3500 dolarů. Každý nástroj lze používat omezeně, 12 až 18 krát. Abych to schrnul, firmě stačí prodat pár systémů a pak dále mají systémy opředeny poplatky za servis, školení chirurgů, příslušenství a nástroje. Právě tyto faktory tvoří silný mout, protože náklady na přechod jsou astronomické a k tomu není pořádně ke komu přejít. Jediný, prodej je i cen, jediný problém je i cena, i když myslím, že momentální ocenění je pro takto silnou růstovou společnost při, přijatelné. Jsou bez dluhu, provozní cashflow protéká do... Eh, asi si myslíte free cashflow. Eh, tak bych rád vyslyšel vás názor, děkuji za trpělivost a se Tak díky moc, Luke. Uh, už, když se to, už když jsem to četl, tak mě napadlo okamžitě, že ta firma bude pěkně drahá a tady to píšete, takže tam problém je cena. Takže tohle je samozřejmě nádherný biznis, tam není moc co, co řešit. Problém je, že tyhle ty firmy jsou vždycky drahé. <laughs> takže uh, pojďme se na ně podívat. Díky jinak za super příspěvek. jo, Perfektně jste to, to vysvětlil, ten mouty tady je jasný, takže uh, tohle je krásný. A uh, jak se teda jmenuje, říkáte M. Uh, ISRG, jo? Intuitive Surgical, tak no jo no, Se, 79 miliard dolarů a to byly prosím pěkně koncem roku 2021 za 128 miliard dolarů a 1,4 miliardu net income. Nějaký, nějaký třeba 2 miliardy, no, budou mít někdy v roce 2023, kde to bude nějaký 40 násobek. To je strašně drahý, no. Problém je, že je, všem je úplně jasné, že je to skvělá firma. A tam není moc co řešit. Tohle je fantastický biznis. Já, je ne, moc neznal, ale prostě, já se, myslím, že jsem ani neslyšel. Ale tak se to popsal, tam je to, tam je to úplně obvious. Jo? A protože je to všem jasné, tak, tak, to všichni kupují a, a je to drahé. No. <laughs> jo. A, Třeba to není drahé, třeba je to tak strašně dobrý biznis a tak, tak, obro tak dlouho tady s náma bude, jo? a tak dlouho nebude mít konkurenci, a tak dlouho poroste, že ve finále těch 40 násobek se vyplatí zaplatit. Ale ten margin of safety, um, těžko říct, kdy se v tomhle odvětví může něco změnit, třeba za 10 let. I kdyby za 10 let jo, uh, přišla nějaká větší konkurence, tak prostě pro, to, pro tu valuaci je to problém jo, na, na těchto těch cenách. No, takže... No, je to krásný. Uh, už když si mi tady psal někdo nějakou, nějakou firmu, která má nějaký dominantní postavení v nějakých mašinkách v chirurgii a taky byla strašně drahá. Jo. Tyhle, ten, tyhle ty firmy prostě, jakkoliv ten biznis může být skvělý, tak si, to, si, si za to, zaplatíte, no. Jinak tady nemám k tomu co říct, jo. Tady všechno jako vypadá pěkně, no. Taková cena. No, takže. Ukaž schválně. Nějakých miliard a půl dělají. Potřebují nějaký velký kapitál aspoň. 4 miliardy cash. Tady mají nějaký re receivables, mají kolik. Inventory z mají nějakých 500 milionů. Re receivables mají nějakých 700. No, ty v podstatě jedou, jedou s, jako s, minimálním požadavkem na kapitál a nebo nějaký long property, no něco tady mají, ale v pohodě. Ne, tohle, tohle je krásný. No. Bohužel, tak to vyklesalo, z kolika? Jako těch 128 miliard, to už bylo docela úlet, no. co, to stálo koncem toho minulého roku. To bylo vlastně to maximum to bylo. Tak aspoň to pěkně vyklesalo tady to bylo úplně crazy, ale přesto, že by to bylo pořád nějak super levné. A tak pokud za to lidi byli ochotni platit tenhle ten multi, tak třeba někdy zase budou. Jo. <laughs> OK. Díky, díky za představení firmy a všem ostatním, co dali nějaký dotaz, samozřejmě pište dál, uslyšíme se opět zítra, mějte se krásně a naslyšenou.